Oldřišově proběhlo otevření a představení nové učebny základní školy. Souvisí to právě s dokončením prací na nové učebně přírodovědných předmětů. Velká část realizace nových prostor školy byla financována díky evropskému projektu. Z regionálního operačního programu a obce. Škola v podstatě prostřednictvím obce obdržela na tuto modernizaci této učebny dotaci ve výši cirka 850 tisíc korun, což bylo 85% z uznatelných nákladů, 15% těchto celkových nákladů pak hradila obec. Takže práce byly vlastně dodělány a my dneska chceme tuto modernizovanou učebnu v ceně asi kolem 1 milionu ukázat rodičům. Představení nové učebny v rámci dne otevřených dveří školy si připravili sami žáci. Žáci předvádějí, že v přírodovědných předmětech opravdu dosahují velmi dobrých výsledků a ty se vlastně můžou ještě více navýšit a o to přece jde, aby naši žáci studovali hlavně přírodovědné předměty. Příchozím představili projekty, na kterých během roku spolupracovali. Představili učebnu jako takovou a nezapomněli ani na pomůcky, které jim budou při výuce nápomocné. Škola se hodnotí podle vybavenosti a to je jedna z dalších perel, ale samozřejmě, že školu především tvoří učitelé a zejména žáci. A teprve skloubením všech těchto tří součástí se dochází k určité kvalitě. Naše škola je prezentována nejen tady touto novou učebnou, ale především práci těch žáků a v projektech, do kterých se v uplynulých období zapojili a dosáhli v nich vynikajících výsledků. Za to jim samozřejmě patří poděkování. My žákům Oldřišovské školy přejeme mnoho vydařených pokusů a žádné pětky z přírodovědných předmětů. Z Oldřišova Lenka Racko.